Byli jsme si tak blízko. Náš dech se spojil, bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. A od té doby vždy bylo to krásnější než polibek, který nepřišel. Ahoj, tady je Ražníš a já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2018-2019 a Láskoviny jsem se rozhodl udělat velmi intuitivně na počátku léta. Říkal jsem si, bude to takové pěkné poděkování za 2 miliony shlédnutí tohoto YouTube kanálu. Bude to poděkování za to, že se blížíme hranici 5000 odběratelů, za vaši trvalou podporu, že to je i vlastně díky mým patronům za to, že stále podporují tento YouTube kanál. No a Láskoviny otevřu kartami jak nahoře, tak dole. A já je teď budu chvilinku míchat, abychom se vlastně podívali na to, co je pro všechna znamení inekválního siderického zvěrokruhu stejné v tomto případě. Tady nezapomínejte, že pokud nevíte nebo nejste si jisti, jaké znamení jste v tomto zvěrokruhu, tak v popisku videa naleznete odkaz, který vás přesměřuje na stránku, kde si můžete zadat své iniciále a nechat si vypočítat ten zvěrokruh a tam už to uvidíte. Nebo se můžete orientovat podle vloženého snipu, které bude následovat nebo bude předcházet, záleží na to, kam to vložím. No a potom se už můžete podívat na ty své láskoviny. A pozor, podívejte se na ně podle svého slunečního znamení, tedy kde vám stojí slunce. A pro doplnění si můžete pustit ještě ty láskoviny podle svého měsíčního znamení, tedy kde vám stojí ve inekválním siderickém zvěrokruhu měsíc. Tak, to je čistě prakticky. Nezapomínejte, že si můžete objednávat také videovýklady na mých webových stránkách rajnishpranapati.net. Zase všechny odkazy v popisku videa. Chodilo mi zmínit, že je tu speciální výklad Portrét životního partnera, který tematicky ladí s láskovinami, takže pokud chcete zapracovat na svém vyzařování, na tom, co si přitahujete nevědomě, tak zvolte pro sebe ten výklad. A nezapomínejte, jsem tady také pro vás ve Skype poradně, a to každou středu, nebo ve Skype pohotovosti v úterý, ve čtvrtek a v pátek. No, tak to je, co se té praktické stránky týče. No a já už tady budu míchat, abychom se něco dozvěděli, co je pro všechny společné, pro všechna ta znamení. Jste zvědaví? Tak jo. Vypadla mi tady karta Božský záměr. Princip nahoře je inspirace, princip dole je božská inspirace, syntéza je uzdravení a to uzdravení vede k realizaci toho božského záměru. No, mě tato karta říká, že láskoviny jako takové pro tento nadcházející rok, a vždycky to tak tvořím v létě, takže od léta do léta cirka, tak to berte pro sebe jako inspiraci, ne jako dogma, ne jako něco, co se musí nutně stát. Neberte to vyloženě na jednoho konkrétního člověka, i když samozřejmě, pokud máte životního partnera, tak si můžete podle toho trošičku ten svůj vztah pročistit. Ale protože tady máme to uzdravení jako syntézu a na té kartě máme vícero rybeček, tak vnímejte ty láskoviny ve vztahu ke svému okolí celkově. Nejenom ke svému partnerovi, nejenom ke svému manželovi, ale také k potenciálním partnerům, k platonickým láskám, ke kamarádům, k přátelům, k rodičům. Zkuste si pročistit vlastně ty jednotlivé nitky ke všem těm lidem, jako jsou tady všechny tyhle ty rybičky. A pak mi chodí, pokud máte nějaké konkrétní komplikované vztahy, ku příkladu se svojí maminkou, tak mrkněte na ty láskoviny podle data narození dané osoby.
podle data narození třeba té maminky. Ne proto, abyste se něco na tu osobu dozvěděli, ale abyste vy zjistili, co k té osobě máte dočistit nebo dovyřešit. Když to tak vezmeme kolem a kolem, můžete si pořešit v celku dost svých vztahů, když si projdete ty láskoviny. A já vždycky mám na mysli to, že je dobré si sepsat pro všechny data narození těch osob, které mám rád, a pak skutečně ty láskoviny projít a podívat se do těch míst, aby se mi rozšířil ten úhel pohledu na to, co s nimi řeším, a aby tam mohlo dojít k tomu uzdravení. A jak vidíte, je to o inspiraci, je to o božské inspiraci, kterou máte začít tak nějak praktikovat v tom svém životě, tak to, řekněme, neuspěchejte. Dejte tomu čas. Berte to tak, že když to vyslechnete, nemusíte nutně hned vidět to samé, co já v těch kartách ve svém životě, ale pozorujte v těch nadcházejících měsících, jak se to tam zobrazuje, jak se to tam tvoří. Aby ta karta, nebo aby ty výklady nebyly na první dobrou, aby nebyly prvoplánové, aby to byly výklady, které uzdravují v čase. A možná bude fajn, když se na ty láskoviny podíváte třeba ještě jednou za půl roku a zjistíte třeba, neříkám, že určitě, ale ta možnost tam je, že jste něco předtím neslyšeli, že jste předtím něco nechtěli slyšet. A ono se vám to pospojuje a dojde k tomu uzdravení v tom pravém slova smyslu. Tak si užijte svůj výklad. Milí kozorozi, já vás srdečně zdravím u vašich láskovin. No, doufám, že už jste naladění na svůj výklad. No a podíváme se na to, co vám karty chtějí sdělit. Si tady vytáhneme Anděla hvězdného Avalonu, jednu kartu jak nahoře, tak dole, a jedno hvězdné poselství. Tak. Když se podívám, co vy v tom vztahu, o který se teď jedná, řešíte, tak jsou to vlastně víceméně všechny ztráty, které jste v tom vztahu prožili. Ztráty, které vám vlastně odejmuly vaši sílu. Vy se v tom vztahu cítíte zejména okradení o důležité a ne věci, spíš jako o poklady, vnitřní poklady. A tak jako tady pan Rohlíček táhne pryč ty meče, tak se mu nohy zařezávají do velmi ostrého podloží.
Takže je to pro něj i nějakým způsobem bolestivý akt. A vy vnitřně víte, že ty ztráty sice prožíváte, ale že je to i bolestivé pro toho druhého, když vám to bere. A ten druhý, jak vidíte, tak je to celkem podobná energie. Vidí, že vy jste mimo tu hru a vlastně také vidí, že se to děje. A stejně tady tak, jako ten pan Rohlíček táhne pryč ty meče, tak vlastně ten druhý tady je na pozici toho, kdo vám snímá tu čapku. Kdo vám snímá to napojení. Takže se vlastně zdá, že ty dary, o které vy přicházíte v tom vztahu, se týkají vašeho vlastního napojení na svoje vyšší já, na svoji intuici, na vyšší plán. Takže vy vlastně jdete automaticky do područí toho druhého, i když ten druhý sám o sobě toho vlastně ani nechce. Když se podíváme, čím ho voláte, toho druhého, tak vy i přesto, že cítíte všechny tyhle ty nepříznivé energie, tak vlastně vytváříte energii. Vítám tě, pojď ke mně, raduj se se mnou. A raduj se i s mými přáteli. Ale když se podíváme na stranu toho druhého, tak vlastně on má svůj život, své přátele. A vy do něj nevstupujete. A vy se od něj vlastně oddělujete. A vy ho voláte a vlastně ho lákáte, aby přestoupil do toho vašeho života. A když se podíváte, čím volá on vás, tak on vás vlastně volá tím, že chce jít úplně zcela jiným směrem. Takže tím, že se vám ten druhý vzdaluje, tím víc je pro vás vlastně přitažlivější. Tím je pro vás lákavější. Nehledě na to, že vy uděláte cokoliv, abyste do toho jeho světa pronikli. Když se podívám, co přinášíte vy do toho vztahu, tak jsou to věci, které jste schopni dotáhnout do konce. Je to obrovská síla, ale také je to nátlak, až vlastně energie takové závady. Takže vy do toho vztahu přinášíte poměrně konfliktní energie. A ten druhý do toho vztahu nepřináší více méně nic než moudrost, svou vnitřní moudrost. A tak jako tady se od vás odklání, tak vlastně do toho vztahu přináší spíš samotu nebo osamocení. A to je to, s čím vy tady vlastně bojujete. Vy chcete tu samotu něčím zaplnit a možná právě jako zbytečně na silu. Nicméně to vy přinášíte a toto přináší ten druhý, ale teď se podíváme na to, čím toho druhého ve skutečnosti odháníte. A vy toho druhého odháníte ten moment, kdy se začnete mít rádi. Je to jako kdybyste pro sebe volili neadekvátního partnera, který vlastně vám potvrzuje to, že nemůžete být milovaní. A v momentě, když vy uvěříte v to, že se máte rádi, tak ho vlastně začnete odhánět a vám se znovu potvrdí to, že si lásku nezasloužíte. Když se podíváme, čím odhání vás on, tak je to láskou. Co znamená, že v momentě, kdy on začne vytvářet energii, že vás má rád, tak vy vlastně mu to nevěříte, nebo se toho leknete, nebo ustoupíte, nebo to pro vás přestane být vlastně nějakým způsobem zajímavé. Když se podíváme na to, na čem vám vůbec nezáleží, na čem vám nesejde, tak je to jestli tomu druhému pomůžete, jestli mu vypomůžete finančně, nezáleží vám na tom, jestli konec konců je i finančně zdatný sám o sobě, jestli
dokáže nakládat s penězmi, na tom vám vůbec nesejde. A když se podíváme, na čem nesejde jemu, tak jemu nesejde na tom, když je toho na něj vlastně moc. A přičemž mně přijde, že on se jako s nátlakem dokáže vyrovnat mnohem lépe než vy. Takže mu vlastně vůbec nevadí, že vy tady děláte něco na silu. Vlastně mu na tom nesejde. A když se podíváme, jaká společná energie vás představuje, tak je to, řekněme, karta takových adekvátních zisků za předpokladu velké trpělivosti. Takže ať už tyto energie jsou jakékoliv, tak když tam na obou stranách bude trpělivost, když tam na obou stranách bude taková jakoby vstřícnost, tak řekněme za několik měsíců, třeba protože sedmička mincí, tak 7 měsíců nebo za 7 let, může přinést ten vztah nějaké své ovoce, i když ne každému musí to ovoce chutnat. Teď se podíváme do srdce toho výkladu. Z andělů hvězdného Avalonu tady máme Yaksabeyela. Když se na to podíváte, velmi dobře zjistíte, že jsou tu takový dva hráči, ve dvou polích odděluje síť. Každý je v jiném svém, nebo v jiném, každý je ve svém světě. Ten jeden je víc komunikativní, ten druhý je víc duchovní. A vlastně to vypadá, jako kdyby spolu hráli tenis. Yaksabeyela říká, nauč se dělat věci tak, že uvěříš v jejich snadnost a jednoduchost. Vylaď se na svůj život, ujasni si, co skutečně chceš, vytvoř si místo, kam budeš chodit říkat svá přání a uvědom si, že nic nedělání je také způsob, jak dosáhnout svého. Tady nemusíte nutně tlačit na pilu. Co máte pochopit? Vychází vám tady karta myšlenek. Máte pochopit, že je hodně důležité v tuto chvíli pozorovat. Pozorovat rej života, to, co se všechno v něm děje. A protože když budete pozorovat ten rej, tak se věci vyjasní sami o sobě a přijdou vám pak skvostné myšlenky, co dělat. No a základní myšlenkou nebo hybnou silou vašeho vztahu je otázka. Už si zažil pád na úplné dno? Je to věta, která vlastně říká, že pokud jste už zažili někdy ve svém životě pád na úplné dno, pak toto pro vás nemusí být vůbec ohrožující. Pokud jste ho nezažili, můžete ho zažít. Pokud ho nechcete zažít, bylo by fajn představit si, co to všechno pro vás vlastně bude znamenat, aby se rozpustil strach. Tak jo, já vám budu držet palce. Doufám, že vám tenhle ten výklad ozřejmil skryté aspekty vašeho vztahu. No a budu se těšit někdy příště. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit tenhle ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.